Odravých dálek volání, bláhovou hlavu sladce omámí. V závěru roku 1941 je ve válce konečně celý svět. Bojuje se na frontách ve 4 světadílech. V Praze říšský protektor Heydrich vyhlásil stanné právo a tvrdě likviduje odboj. Přímo zuřivě pase po německém agentovi jménem René, jenž přes československé zpravodajce vyzrazuje cenné informace z Hitlerova generálního štábu. Werde ich vielleicht verhört? Wie kommst du denn daran? Du siehst doch, dass wir uns... Spolu s ním hrozí smrtelné nebezpečí i poslednímu ze 3 králů, štábnímu kapitánovi Morávkovi, jenž od něj tyto zprávy přebírá. Jsme skoro jako Petřín. Horší, jestli už z Londýna někoho poslali, jak nás teď najde. Myslíš, že nás vyšmátli? Das Verdienstkreuz ist mir nicht fürs Herumlungen in Bars. Nabízím mu postel hned tady za rohem. Já jsem Sněhurka. Ať žije republika a prezident Beneš zvlášť. Nazdar! Nebo chcete, abych zavřel i vaši manželku? Pět! Na mě neměli! Ukaž ruce! Ruce ukáž! Tebe nevyslychali? Co na tebe můžou vyhrabat? Myslíš, že o nás gestapo ví? To už by sem vtrhli. Nevím, jak by se z převýslechu choval ty. Z pitomý závisti si ho dostal do maléru. Vědí o nás úplně všecko! Proto mohli tolik lidí pozatýkat. Podívejte, jestli má ten skokan opravdu spojení s Londýnem, Pustili mě pod podmínkou, že jim přihraju pár jmen. Hlavně tebe. Co je s ním? je na pankráci. Lankamerova, Mašinova. Servus, Laura. Ale proč ne? Proč by to nemohlo jít? To seš kamarádka, potřebuju se u tebe jenom na nějaký čas zašít. Já už tam jednou byla a nechce se mi tam znovu. Prosím tě, co pak by se u tebe nenašla jedna volná postel? Kráva. Já o tom opravdu víc nevím. Přísahám. Das dürfte wohl genügen, oder? Můžete jít. Promiň, Laura. Also gut, ich gebe zu. Der Mann namens René bin ich. Na und? Wie hätte ich mich denn sonst in Ihre Organisation schmuggeln sollen? Nun haben wir Beweise, dass Sie denen wichtige Informationen militärischen Charakters Sie begeben haben. Er hat Desinformationen, Herr Kollege. Irgendwas hab ich Moravec ja doch zuspielen müssen. Den Ausschuss, den ich von der Abwehr hatte, mit so einem Material hätte ich diese Verbindung nicht lange halten können. Immerhin haben Sie sich das gut bezahlen lassen. Sicher. Sonst wäre ich denen doch verdächtig gewesen. Glauben Sie nicht? Leone! No, brácho, kde jsi?
Volá Londýn. Posloucháte odpolední vysílání rádia BBC. Neblbni s tím, to vyleze samo. Na krátkých vlnách v pásmech 19, 21, 31, 41 a 49 metrů. Zdravíme vás, vážení posluchači, a úvodem vyslechněte několik vzkazů. Na horách fouká od západu. Přítel hraje na xylofon. Nad Cimbuří je tma. Svět dobře ví, co jsou německé koncentrační tábory Mauthausen a Osvětim, kde již byla umučena řada českých lidí. Za tyto ukrutnosti je odpovědný Hitler a jeho společníci. A nyní zprávy. Bylo to zřetelné? Mauthausen a Osvětim. Jestli to v Pardubicích poslouchali, tak to týdne je skokan v Praze. Bude vysílačka, spojení a teplý večeře. Ještě něco pro vás mám, pane štábník. Nový byt. A není drahý. Oni jsou zlatá, paníko. Abyste nebyl zklamaný, je to na druhém konci Prahy. Tento mohutný kontingent Třeba v Tramtári. Hlavně, když od Majora vypadnu. To jsi ty, Kláro? Kláro, slyšíš? Odpověz. Zhasni, kruci. Není ti blbě? Ses mohla utopit. Takhle. To by bylo snadný vypadnout ze všeho. To jsi tam dal ty o těch koncentrácích? To přece nemůže být pravda. Ty jsi to slyšela? Teď to dávali večer. To bylo to naše heslo. Kde jsi to vzal o tom mučení? Jsou to vyhlazovací lágry. V Polsku a Rakousku. Ty jsi o tom neslyšela? No dobře. Omrknu to tam a dám ti vědět. Co koukáš? Gestapo sebralo pár lidí ze špitálu kvůli těm letákům. To nás ten koncentrák čeká všechny. Pro ně si klepala ty blány? Můžou pro mě přijít každou chvíli. Leone, lásko, vezmi mě pryč, prosím tě. Neboj. Nějak to provedem. Hele. A zdravíčko, Espolek. Snad si ji taky netopil. Zůstaneš na večeři? Nebo už seš po? Přišel jsem si jenom pro věci. Stěhuješ se? Bylo ti tady špatně? Už tak jsem dost na obtíž. Ty franky pro Reného jsem sehnal. Budou. Abys věděl, že já sliby plním. Že tak najednou. No, od jednoho zubaře. Nemáš páru, co zlatá valuty mezi lidma. Na zdraví. A já jsem boss. No. Běž si vysušit paruku zlato, ať mi nenastydneš. A vy mi to tu zatím vyzumknete, ne? No, připáš. Se ti divím, Leone. Přestalo to mít cveka. Kolik nás vlastně ještě zbylo. Teď zatkli generála Homolu. Cože? Ten se přece ukrývá na venkově. Ukrýval. Vědí o nás úplně všecko. Jsme vojsko bez velitele. To ne. Mě dává rozkazy přímo pan prezident z Londýna. Kašlu ti na něj. I na ty jeho keci o demokracii. Přitom s těma dobytkama tady by se dalo lecos uhrát. Rozumíš?
Ty jsi buď tak naivní, nebo to druhý. Co druhý? Co druhý? Svině si chtěl říct, že jo? Svině není zase nic tak hroznýho. Jo, já budu klidně svině. Ale živá, víš? Hlavně si zabal nějaký svetr, ta mansarda se nedá vytápět. Ale to jsi mi neřekl. Majorovi o tom nic. Nesmí nic tušit, jasný. Víš, kolik Židů se takhle potopilo? Gestapo nemá Ahnung. Zvedej se. No dělej, ať vypadne. Co je? Vypínají proud. Jo, vypínají proud, jo. Ty bys tohle tělo vyhodil ven na mráz? Budeš mě v té mansardě navštěvovat? To víš, že denně. Denně 3krát. 3krát dopoledne. Ne. A 3krát odpoledne. A večer tě budu strašit. Sláva. Mě rozum, Kláro, pojď. Budeme pryč. Ukaž ty to máš. Nestyď se. Vím o tom už dávno. Ukaž. Říkám ti, pojďme pryč. Moc jsem toho tento týden nenaspal. Musím být ve formě. Ty chceš? No vidíš. Dneska jsem tě zahlídla kousek od Karláku. Že tam máš nějakou ženskou, přiznej se. Byl jsem tomu krejčího. Dává mi klín do kalhot. Švadlenka, že jo? Spíš kalhotky do klína. Leone. Leone, já tě miluju. Drž mě víc. Pevně. Maminka mě vždycky takhle držela, když jsem se bála. Této noci se většina úředníků protišpionážního oddělení gestapa nedospala. Přepadová akce byla naplánovaná narychlo a musela být provedena bezchybně, aby ji nerušili lidé jdoucí do práce. Danke. Wer hat euch denn gerufen? Ihr bringt nur Pech. Pech? Ja. Der ist schnell mit der Pistole bei der Hand. Er wird sich wehren. Da hätten die ja gleich den Leichenwagen schicken können. Nedělej Sibiř. Vstávej, jsou tady. Aufmachen! Hören Sie!
Běž otevřít ty dvířka. Budu tě krýt. Jdi, sakra! Já se bojím! Sakra, jdi, dokud je čas! Dělej, teď! Dál! Nejde to! Ne! Leone! Bleib ruhig! Schnell doch! Er flieht durchs Nachbarhaus! Vorsicht! Auf den Hof! Das bin ich doch, Mensch. Beweg dich, los! Und vám utek. Vážně. Byl jest jednou jeden cvrček muzikant. Tidlidou, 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 tidlidou. Láskou k hudbě veden byl vždy furiant. Tidlidou, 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 tidlidou. Na housle hrál, za nic je nedal, i když je král chtěl. Hrál na ně světem, velkým i dětem, tak to vyhrál všude český muzikant. Tidlidou, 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 tidlidou. Světem, velkým i dětem, tak to vyhrál všude český muzikant. Tidlidou, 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 tidlidou.
Nein, das ist keine Ausrede, Herr Stadtadentwehr. Ich will damit nur sagen, dass der Gegner zäh ist. Ja, der Mitarbeiter der Abwehr, Paul Steinberg alias Holm, stimmt unserem Plan zu. Das nehme ich auf mich. Zu Befehl, Herr Stadtadentwehr. Wir lassen Sie laufen, Holm. Doch die Bedingung haben Sie gehört. Umsonst ist es nicht. Aber ich weiß wirklich nicht, wo er steckt. To je jak ze zapíchnutého svatého. Proč tam přespával? Už měl být dávno v té mansardě v Liboci. Víš, to nešlo odmítnout. Vidím, že jste zabloudil. Nevíte, jak se dostanu na Václavské náměstí? Jste z Moravy? Ne, z Pardubic. Co víte o tamhle tomu? Ten patří ke mně. Taky skáčete v tandemu, jo? Budete asi v tomhle městě dost populární. Ten gauner mi to tramvajku přece jen ukradl. To jsme moc fajný. Nakonec dojde na slova Pepka Mašína, abych teď chodil kanálama. Nejsou špatně. To je Fensterglas, ne? To nikdo nepozná. Kdo je to ten Pepek? Co je s ním? Jeden ruský legionář, co byl už ve 22 kapitánem. Mašín. Všichni jsme teď dostali povýšení, co jsme se skočili. A máme slíbený i odvoz, kdyby něco. Balabán a Mašín halt neměli z čeho skákat. To je na novou legitimaci. No, to je dobrý. Mě nepoznají. Mám pro vás jediný vzkaz. Za každou cenu udržet spojení s nějakým René. Jo, se zpravodajství máme asi utrom. Pochybuji, že by Reného ještě pustili k Lizu. Jde mu o krk. No ale za ty služby, co nám prokázal, bys nebyl problém dostat do Švýcarska. Jo, o tom nic nevím. Tady je 100 000 marek. Ale já jsem pro něj žádal švýcarské franky. Tak o tom taky nic nevím. A co se nás týče, máme vám případně vypomoct s naší vysílačkou. Vy jste ji nepřivezli. Jo, ale máme jen jednu v Pardubicích. Vám to nefunguje, nebo co? Já nevím. Das ist unsere Telefonnummer. Sie bleiben mit uns im Kontakt, klar? Jawohl. Víte, jaké je naše heslo
číslo 1. No přeci Leon. Vím, že u taky miláčka asi odmítnete, slečno. Nejsem nelidský, nebudu vás nutit. Před časem se u vás našlo tohle. Chci věřit, že to byla náhoda. Záleží na vás, líbě Fräulein, jestli se sem chcete vrátit nebo ne. Co náš major? Už ho taky pustili? Major i já jsme byli propusteni na stejnou podmínku. Když my vás neutáme, pak nás zatknou definitivně. Proto musím utéct za hranici. A vy se mnou. Ve dvou se lépe tahne, už byste vykonal tost. Beze mne. Co tady chcete dělat? Popohánět vaši krajany, aby vypadli taky. Ty, Leon, ty Franky potřebují co nejdřív. Moc paso. Jasně. A pozdravujte doma paní. Ona odstěhovala se. Žádá o rozvod. Prosím? Jo, to seš ty. No tak pojď nahoru. Zašel bych, ale máš tady před barákem stína. Aby ti nevypadly oči. Naštěstí nemůžeš zavolat gestapo, dokud nezavěsím. Ale to mi křivdíš, Leonku. Tam to byla náhoda. Doteďka jsem byl zašitej. Nech toho, majore. Než dáš pár nazradil, tak ho nejdřív políbil. Ty se snažíš dělat to též, jenom že obráceně. Ještě máš šanci si šplhnout. Jistě, ty švýcarské franky. Máš? Kolik? Kdy? Dobře. René v nebezpečí. Prosí o pokyny k cestě ven. Nikoho nezasvěcujte. Mezi námi sedí zrádce. To odvysílejte urgent. Nechci být zvědavej. Co je to za zrádce? Na vašem místě bych to řešil rázně. Nepřemýšlet, konat. Fotky máte? Jo, na ty naše legitky. Vy jste 16. ročník? A vy? 1904. 38 jako Heydrichovi. Jenže ten se svých narozenin možná nedožije. Tak co, Mašin? Máme zjištěný, že ten René se schází s Morávkem na nějaké hradby. Pojď mi to prozradíte, jinak tu vaše paní zůstane. Mladá paní, domluvte mu. Chcete, aby se vrátila k vašim dětem? Tak mi konečně řekněte, kde se schází. Okolo Praha je kilometry hradby.
Patky skorodovaný, výstupy uvyklaný, umělej med. Krucifix, kde nás to vysadili? Jak dlouho myslíš, že to nefunguje? A nesexte s ní, šéfe. To spíš ona s ním. Takže žádné gónio nás v tom kostele zaměřit nemohlo. Je ti to jasný? No hlavně, že to je jasný tobě, brácho. Ten tvůj major, to je pěkná věž. Jak to můj? Ty jsi mě k němu nakvartíroval. Obsílka pro Kláru Brunovou. Co to je? Máte to tam napsané. Gestapo? Nebezpečí se stupňuje. Proto se štábní kapitán Morávek raději odpoutal od zdecimované sítě obrany národa a skrývá se ve starém hostinci na okraji Prahy. Je první jarní den roku 1942. Tady jsem. Servus, Leon. Utekl jsem jim přes balkon. Henikův pistolník mi leží před dveřma bytu. No prčic, jak jste mě našel? Pocuchu. Já jsem nějaký profik, ne? Každou minutu oni mohou mě zaftnout. Kote svě Leon. To pak. Už bych nemohl nic karantíren. Winston Churchill. Dobře to s ním dopadlo taky vaši zásluhou. Snad vám to Pán Bůh připočte k dobru. Jsem dopadl, co? Vědí o vás, vědí o mne. Můžu se zachránit na 2 druhy. Budu tecu, nebo vás prásknu. Tetu jsme na tom oba stejně. Klid. Dopadne to dobře. Zamkněte se tady. Slyšíte mě, Pavle? Prospěte se trochu. Já se pokusím. Možná ty prachy seženu ještě dneska. Nazdar, Kláro. Přece já. Leone, no to je dost. No, horší už to být nemůže. Zdravují ode mě. Jseš teď vysoce ceněný psanec, viď? Muž se jmenuje Václav Morávek. Na tom pátracím plakátku vypadáš docela jako neviňátko. Jsem rád, že máš dobrou náladu. Moment. A tam to platí? To s tou mansardou. Jak to, že ne? Tam se teď bydlet nedá. Co by bylo,
Štěnice budou to plynovat. Nezdržuj. No tak bych spala se štěnicema. Cože? Leone, nelži, ty ses na mě prostě vykašlal. A já jak blbě co lžu a oni mě tam látěj, nech mě. Myslíš, že jsem nevěděla, kde jsi se schovával, tam u toho krejčího? Vydám ty pusto sem! Kde jsi teď? Cože? To je o tebe tak sprostý! Kláro, skoro 2 měsíce jsem tě nemohl. Jsme se neviděli. Říkám ti, že přespávám po hospodách. Nemohl jsem vědět, co s tebou bude. Co by bylo, koncentrák bude? Kecáš! Klidně si mě na té střeše nechal! No, dám post! Neotavuj lidi! No, slyším tě, Leone. Ale ne, žádný koncentrák. Jenom k vejslechu. Je to hysterka, jako bys ji neznal. Halo. Sakra. Halo! Jo, jistě, že mi dal ty franky. Stejně si už gestapo všechno vyzvonil. Mě teď kráčí jenom o to, jak to udělat, abys mi nepověsil na krk. Žádné vinárně. Moje fotka visí na všech sloupech. No a co kdybychom se sešli v tom březovém parčíku na těch hradbách? No tak, připáš! A jak jsem čekal na Reného. Prosím tě, promiň! Jste všichni chlapi hajzlové! Jeden jako druhej! Tak platí! 6 večer. Stihneš to? Zapomněl jsi u nás deku a polštář. Přivezu ti to. A majore, žádný podraz. Praha by ti byla malá. Co pak? Nějaký problém? Ne. Já jsem ochoten vaše snaha ocenit, ale který hradby? To bych uvítal. Moment. Haben Sie keine Lupe? Sieht das wie ein Grabmal aus? Was meinen Sie, wo der alte Friedhof sein könnte? Sie suchen an der falschen Stelle, Herr Sekretär. Wirklich? Měli jsme čekat nahoře, ne? Už by měl být na cestě. A co když se zase podělal? Běž tam zavolat. Pak mi ho sem hoď. Třeba násilím.
nějak nemá. Rein mit ihm. Schmeiß das Ding weg! Ergib dich! Mach keinen Quatsch! Opona padá a hra je skončena. Opona padá, dvě srdce znavená, nenajdou slova, jež mohou si říct. Proč zase znova říkat to, co není už nic? Vše to, co bylo, je strašně vzdálené. Nebyl s mým štěstím a já tvým také ne. Snad měla jsem tě ráda, kdo ví. Teď opona padá. Nastal už konec hry. Přísaháme při všem, co je nám svato, že svých vojsk neopustíme,
ale i životy své ochotně dáme na obranu vlasti a její svobody. Přísaháme, že budeme druh druha milovati, sobě věrně státi, v nebezpečí se neopouštěti, ale až do konce se brániti tak, jak nám káže čest a vědomí povinností občanských. Tak přísaháme.